celé šířce fronty, od Baltu až po Černé moře, drtí sovětská armáda ustupujícího nepřítele. V těžké a krvavé bitvě o Dukelský průsmyk probila se vojska maršála Koněva téměř k hranicím Československa. Budeme vám vyprávět o českých a slovenských lidech, kteří nade vše milovali svou vlast a kteří se pro ní dovedli slavně být i slavně umírat. Budeme vám vyprávět o jejich jednotce, která se zrodila uprostřed velké vlastenecké války v bratrském Sovětském svazu a byla nazvána první československou tankovou brigádou. Frontu přijeli zástupci československé vlády v Londýně, monsignor Hála, ministr Němec a generál Hassel. Pane generále, velitel první samostatné československé tankové brigády major Stašek. Hlásím se na váš rozkaz. To jsou jenom lehké bomby. Lehké. Děkuju pěkně. Tak vy jste ten tankista. Dostal jsem tu vaši žádost. Nevěděl jsem si už opravdu rady, pane generále. Hlouposti. Co pak jsem tu proto, abych vám schánil tanky? Proč se neobrátíte na technický odbor Ministerstva národní obrany v Londýně? To jsem udělal už několikrát, ale nebylo to nic platné. Co ti tam o nás vědí? Ale vědí všechno, jen si nemyslete. Kolik máte tanků? Teď už jenom 10. A to máte tak veliké ztráty? Jsme už dlouho v boji. Naši lidé dělají, co mohou, ale... Pane generále, hlásím konec náletu. Snad byste nám přece jen mohl pomoci. My chceme bojovat. To chceme všichni.
kdyby mi někdo řekl, že se takhle budeme vracet. Cesty boží jsou nevyzpytatelné, příteli. To je sice hezké, ale tahle cesta vede do Prahy, monsignore.